počet zapnutý na hodinu. Survival puštěný. My tam potřebujeme, jo, teď tam čekáme útok nájezdníků. Tak si budeme zkontrolovat, jestli sem přijdou ty střívající. Připravíme si na ně flintu. Jdeme šmírovat. Bylo by to lepší takhle ze zhora. Pojď. To vypínal, tak měli přijít za minutu a půl nebo za dlouho. Já jsem si udělal nakonec hranolky. Posmahnul jsem si k tomu trvanlivý salám turistů. Jeden smažený sýr. Dal jsem si k tomu tatarku. Zase vrchovatý talíř. Takže jsem se nažduchl. To znamená, že se mi zase možná bude chtít spát. Na velkou a jo, sluchátka jsem si nenasadil. Si říkám, že mi tady něco chybí. Jasně. Tady někde něco se děje. Tady někde někdo střílí a nevidím ho. Přinesl baterii, ten mi taky přinesl baterii, tady jde někdo ten kit, tady poškrábat novou. Tady mám to ovoce z Ukrajiny, tady mám ty ananasy, tu kapustu novou, tak mi sem furt fakt chodí ty střílející bestiáši. Kontrola, jestli tady nejsou hlavy nějaký poházený, tady to nevypadá.
dopředu to taky nevypadalo. Nevypadá. Takže poklizeno máme. Tady jsme chtěli někam zkusit umístit tu novou mašinu. Zkusíme to, ale pak mám obavy, že by se mi sem pak nevyšla výstupní bedna. A nebo to dá z druhé strany. A to znamená posouvat tyhle čtyři bedny. Ty budeš vyrábět ještě dlouho, že jo? No. Sem přidáme tohle a tohle a asi tohle. Nějakou zeleninu sem přihodíme taky. Dobrá. Nebudu, nemám toho dost. Tady jeden ananas. Měli bychom ho zkusit sníst taky. Ať si dopřejeme nový ovoce, doplňuje hodně jídla. Ne, doplňuje hodně pití. Jídlem to tak slavný není. Hele, já ti to ustřihnu. Tu výrobu. Nejdřív to zkusíme sem. Pojď. Potřebuješ pojít takhle. Připojený k tomuhle, ale dvakrát otočit. Aha, tak takhle určitě ne. Takhle taky určitě ne. Takhle určitě jo, a jak jsem říkal, nedám sem bednu. Takže se mít nemůžeš. Výstupní bednu zase dáme sem. Hold, budeme muset zkusit tyhle. Dát pryč. K tomuhle, ale v obráceně, kve, je to tak?
ty dvě světílka proti sobě. To není ono. To není ono. Jak to? Teď je to ono. Smát. Vás protáhnout. Sem a sem. Tak bychom si mohli dovolit jít zbednou ještě nahoru. Tak bychom měli probnout, jestli nám to funguje. Takže já se zkus jako vyrábět železo. A můžeš, takže do nekonečna. A ty vyrábět železo do nekonečna. Teď by to mělo být popr. Tohle je na baterie, teda kontejner. Tak zatím si ho dáme někam sem. Zkusíme do něj nějaký baterky dát. Nějaký baterky si necháme, kdybychom si chtěli vyrobit nějaký rádio a potažmo maják. Takže tohle zatím musí takhle stačit. Tohle nám neroste, nebo pomalu. Jsou rozbitý skla. Nejsou. Zatím je to dobrý. Si animace vzájemně lezou do zelí. Nicméně důležitý je, že to funguje. No, možná bychom ty animace vůbec mohli zkovat. Ale takhle ze zhora. Kvéčko. Kvéčko. Dáme, tohle neskováme.
spracovali železo. Jel jsem všechno železo. Vyflákáme ho tady. Semínka ananasu si půjdou semhle. A co vyrábět? Dvojkový bloky. Do nekonečna, kolik máš vody. Vody máš dost a tohle máš taky dost. Tak obě mašiny, dvojkový. Do nekonečna. Já jdu. Vodu, donesu ti ještě vodu. Takže to bude ubývat asi rychle. Muset naučit, jak jsem teď nově poskládal ty bedny, kde co vlastně je, co k čemu má sloužit. Tohle to tady je jako okon, pěst na oko, nebo jak se to říká. Ty půjdeš jinam, ty půjdeš sem. Si dám mrkev. Bákl mám poklizený, kolem baráku mám poklizenou. Jo. A chtěl jsem zkusit. Co to provedu, když tamhle vysázím hromady semínek. Potřebovali bychom jich 140, 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140. To bude zlý. Jestli jsem pošel úplně tu velkou mrchu. Je mi jasný, že tohle zničej. Roboti, když to nemám chráněný nějak. Vůbec si nedělám iluze, že bych to uchránil já. To počítám s tím, že to rozdupou. Doufám, že se potom odsud nevypraví na to druhý a nerozlouskají mi ty tohle upevnění tam, protože skutečně
se dá čekat, že už přijde fakt velká armáda robotů. Dvacítka. Nějakou munici mám. Kvečko. Vzácnost. Tak co to píše? Já to na tý zelený nevidím. 2-3 minuty skoro. Potřeba sklidit dřív, než přijdou. Jen tak pro jistotu. Já jsem s tím experimentem měl počkat.
jsou tady. Na tebe kašlu. Kde někdo střílí. To je ten velký. Je a on vybuchne, až ho ustřílím. A je zlé. Dobře. Ještě někdo. Ten velký je v tomto případě opravdu dost nešikovnej. Když mi zničí trojkový opevnění svým výbuchem, jsem si zatím nevšiml, že by jsem tam mohl dát něco kvalitnějšího než to trojkový. Tady je uklizeno. Přinesl klíč do fabriky. Ty brďo, on mi zničil celý vrch. Tak to byl.
se nemělo opakovat. Tenhle s ním nedělal vůbec nic. Ale brambory půjdou. Teda zemi nepůjde sem. Jsem to tam měl, z jakýho materiálu, ze železa, obyčejního nebo z dvojkovýho. Ten vrch. Možná obyčejný. Mi vlastně zmizel i ten celý roh z toho trojkového železa. Je jasný, že kdyby jsem to měl z trojkového, tak ten vrch zmizí asi stejně. Takže tohle určitě praktikovat nemůžu. Tý stovky je to akorát takový, že se to dá uhájit tímhle s tím způsobem, jak to tam mám postavený, ale nad tu stovku už je to bída. Ještě dobré dny.
Dali se vyzvednout dvojkový. Jdeme to vypravit za tím dvojkovým. Dokud si nenavyrábím trojkový zase. Zastav to. Že pod ním jak na tom stál, jak to přežil. To je obyčejný železo. Taková škoda. Oje, ale kdyby to bylo už ze trojkovýho, tak by to trápilo víc.
upravit trojkovým. Tady se to zdá být dobrý. Takže to zase pustíme. Si vyrobit trojkový naháču třeba sem, vyrob mi trojkový, nevyrobíš, nemáš ember, jdeme na ember. Máme si sklidit úrodu. No. Kapusta. Tady už nějakou kapustu nechám být, tohle si tu vysázím. Vysázím tyhle. Ananasy. Nebo ještě, ale co, ještě dva, a vy už taky půjdete semhle. Ovoce nahoru. Kapusta nahoru. Něco do beden. Tady.
nechám na stavbu, tohle si tady nechám na stavbu. Čtyři obyčejní železa někam sem. Svodníkový. Čtyři obyčejní železa sem. Tohle zalejt. Cože? Oni mi tam zničili. Proč nejsem připojený? Vodě. Světlo. Přerušená kostička. Já u sebe nemám munici. Jak je to možný? Brambory, poprvé nějaký. Kam se mi vyházal? Jsem vystříhal na toho robota. Jsem furt chodějí tyhle sty. Ještě, že nepřišel ten úplně velký.
detektor hlav. Asi, že žádný hlav nevidí. Takže já to mám uklizený. Teďkom zjistit, už to vidí, už to vidí. Skutečně jedna kostička nenápadná. Poslední. My tady zase zmizely ty kapusty. Nechápu to. Ale zkusím je doplnit. Ty semínka zrovna moc se nenamnožím, když to bude dělat takovýhle blikule. Jde to nahoru, až na vás bude čas, tak vás rozmístím. Já zase pořádek batohu. Nechápu, proč nemám pořádek batohu. Tohle do beden.
je trojkový, ne? Jo, nemůžeš, protože nemáš Ember. Dobře. Jdu pro Ember. Se nedá svítit, když se bez něj nehnem. Dál. Jen se stihnou vrátit za světla. Pohlídat si u úrodu, až tam bude zase probíhat nějaký útok. Videa uplynula, tak jsem nastavil odpočet druhej. Ještě hodinu budeme natáčet a ukončíme video. Koukal jsem na Twitchi, byl zase Jirkos, nebo by, jak jinak zase s plechovkou piva v ruce. Sterak tam hrál Prison Architect. Jsem se na něj podíval nějakou půl hodinku. Někdo to tu hlídá, nějaký stalker. Děláš. Robotáku.
vidím dětka v kleci. Slyším dětka v kleci. Hloupnout. Ve vlastním zájmu ti jdu hloupnout. Protože tě potřebuju. Se nakrmím. Dobrá míčová hra, jak dostat dětka na základnu. Tady počkej. Tady počkej. Jo. Výborně. Jsem potřeboval. Pak naložíme na auto, tohle do beden. Třeba kam? Sem k vodě. Aby to trojkový potřebujeme opravit plot. Ty taky, ať to netrvá tak dlouho. Ale co bych mohl vyukrádovat, když budou na druhou stranu, proč? Myslím, že rychlejší nebudeš. A když se tě dá nastavit, abys vyráběl do nekonečna, tak mi to nepřijde nějak důležitý tě ugradovat. Na druhou stranu máme dost těch. Tak jo, něco dostaneš. Ještě. Ach jo. Kdyby
to náhodou mělo mít vliv na rychlost výroby. A možná, že má. Pusto. Baterka. Jdu na chemii. Kam se mi ztratila veškerá... Tadyhle jsou. To je chemie. Sedačky. Náhradní. Světla náhradní jídlu. Ještě náhradní jídlu. Tak. Munice. Chci něco vyrábět, teďko nevím ani. Možná jsem to ani nic.
to byly za 30 vteřin. Který z nich je dopravák tenhle. Někdo tady střílí. Furt tady někdo střílí. Nepříjemný ti střelci. Když mi můžou rozstřílet tu rodu. Zkontrolovat, jestli je tam všechno, co tam má být. A takhle odsud to vypadá, že tam je všechno. Se to pole vymyslet někde jinde, nějak jinak. Se to být uklizený. Teď stříl celkem velký dálky, to by se mi ani nepovedlo ho nějak zdetekovat těma detektorama, aby ho to rozstřílelo, ty automatické zbraně. Pevný, co se dají namontovat někam. Tak když jsem nahranej, takhle to neubráním těma kanónama. No, asi tady byly tři ty střelci, protože mám tři baterky.
zkusím najít nějaký plac, kam by se ty roboti hned tak nedostaly. Někam nahoru na skály, nebo já a to zase, zase potřebuje vodu a tam, když to dostanu někam nahoru na skály, tak tam nebude voda. Jednak mi tady dva chyby pletiva, které tady byly, zapomněl jsem je po výbuchu doplnit po otice. Ještě jednou. Pletivo sem. Obtuce. Pletivo sem. A sem. To nebudu uklízet zevnitř, budu to hezky poctivě uklízet zvenčí. Skoro 50. A, takže další. Vyrušili sklo. Takže sklo nebude dobrý materiál na tohle. Tady taky vyrušili sklo. A tady mi vyrušili sklo. Dělají ty střelci. To je tohle. Já tam mám místo skla všude trojkový, železo bude klid. Možná
sebral bublinu. Dobře. Máme to uklizený, upravený. Inventář. Tebe sestakovat a dát sem. Ty patříš sem. Sklo. Zatím zase sem. Munici mám. Tady mi chybí jedna. Co mi to děláš, kapusto? To mi může chybět ananas. Proč kapusta? Kurník. Chceš být kaky. Kvečko. Zpátky. Ty vyrábíš železo. Ty vyrábíš dvojkový. Tohle bych rád sklidil už. Jo, a pozvolno naložit toho dětka na tohle.
se biti. Vrátimo tři než po dvě. Další. Tadyhle zase na chvilku sebrat. Maják, ať se tam vejdeš. Tady ti zase budeme muset postavit. Proč to tak zlobí? Asi šlo. Půltoku a až to uvidíme, tak ho naložíme. Naložíme a zabezpečíme.
jsou úplně všechno. Voda, embr. Nemáme nic. Budeme chtít mít ještě trojkový určitě. Takže dvojkový dáme sem. Ale tady máme ještě hromadu trojkových. Tak to není tak špatný. Kdyby tady být nemuseli, ty budou zpracovat. Obyčejný železo bude zpracovat. I když nějaký bych se mohl nechat pro strejčka příhodu. Nějaký dvojkový taky pro strejčka příhodu. Takže ho. Dvojkový sem a železo sem. Za minutu jsou tu. Tak připravit flintu. Zatím někam taky sem, než to vrátím zpátky na auto, maják. Tentokrát se na to nakládání připravíme líp. Zase střelec nějakej někde. Jo, a velký robot. Ty brďo, to není dobrý. To není dobrý. A někdo mě sejmul. Přesně ven. Jo, já nemám munici. Přesně dovnitř. Do pytle, rychle něco. Zmatek. Velký robot řádí. Co mě sejmulo? Tamhle ten střelec, druhý střelec. Ty brďo. Munici, rychle. Tady. Mě dají na jednu ránu. Rychle, munici. Ty brďo,
To bude paseka. Můžu to sklidit, nemůžu to sklidit. Všechno. Hlavně, že jsem sem dal asi jsem uhájil produkci zeleniny. Vypadá to, že na úrodu se nedostali. Takovýho robota jsem tady nečekal. Teď, když mám to políčko tak malý. Co to tady bliká? Hned se ti budu věnovat. Aha. Vrátit. Sebrat. Kde jsem? Tak, má paseka. Dětku, budeš muset počkat. Znova spojit tohle, aby sem šla voda. A to jsem se splet, ale nevadí, nechám to tam jako vystužený.
Okej. Okay. Víš, kolik odkud má. To bez pravěc. No, hned dostaneš hamburger. Jeden ti stačí. Tohle dopeden. Dopeden. Jdeš nahoru. S tebou budu stavět tohle. Půjde zpátky na auto. Uklizeno. Popravě. Tak daleko vůbec tam. To upravený. Tady nahoře.
si začnem. Ukaž mi sklo. Tady zatím držej. Tohle je bublina, tady je bublina na sebrání. Sebrat ty bubliny. Tady to mělo být component kit a je to component kit. Tohle tady je to rozbitý. Dětka. Sklidit úroda ještě nejde. Než mi odsud nespadneš, se nezdá, že bys tam zrovna moc
seděl. Ale víš co, jedem hned. Třeba jsem chodil proti škole, třeba jsem do půlnoci zpátky. Moc tomu nevěřím. Co jsem to provedl? Jednička světla. A druhá hodina videa je za námi, tak bych to ukončit, to video. A teď už ho dovezem, ne? Sice to bude o nějakých 5-10 minut delší. Ale že já jedu na druhou stranu, jasně. A nikdo nic neřekne. Pěté. Sebrání kašlu na ní. Za 2 minuty jsou tady. Za 2 čtvrt minuty. Se o tebe postarali.
jsem ti, bráchu, dej mi lepší zbraň. Jo, ty chceš tu kapustu do pytle. Já jsem měl dětka v pleci takhle kousek od sebe. Musím tam jít opravovat zdi, jestli tam zase vládí ten velký. Uklidit, ať si to nerozeberou venku. Klenču do ruky. Slyším střílet, ale nevidím. Jsem hodně slepej. Ten úplně obrovský tu naštěstí nebyl. Tam ještě je.
prostoru. Uklizeno zjistit, jak je to s opravama. To vypadá rozumně, tam chybí nějaký skla. Takže místo skel je to jasný dou. Tyhle trojkový. Kolečko otočit. Nemáme dost trojkových. Takže tady ještě budeme muset nějaký sklo nechat. Dětkovi budeme muset dovíst kapustu. Tak kolik tý kapusty už mám? Málo. Já jsem měl ukončit video. Tohle video končím. No, a uvidíme se někdy v dalším. Je 10 večer. Jdu tu uplodnout na YouTube. Podívám se zase na Twitch. Co tam bude hrát Hrdin a ty takhle. Zatím konec.